Ahoj, já jsem Petr z Plodné zahrady. Dnes je 27. listopadu 2020, je kolem 0 stupňů a nacházíme se v části Plodné zahrady, kde máme takovou malou jedlou džungli, jsou tady různé keře, jako třeba tady angrešť stromkový, nebo rybíz kříčkový, tady máme třeba moruši, a podobně. Je tady asi 20 nebo 30 různých keřů a stromů. A dnešní video bych rád věnoval tématu množení drobného ovoce, bobulovin. A rád bych vás seznámil s postupy nebo s metodami, kterými si můžete jednoduše namnožit svoje vlastní keře, oblíbené odrůdy, tak, abyste zachovali vlastnosti té dané odrůdy. Jedním z takových nejjednodušších a nejistějších způsobů, jak si namnožit oblíbenou odrůdu, je hřížení. Pojďme se podívat teď přímo na to, jak se hřížení provádí. Hřížení se provádí tak, že si vezmete jeden z krajních výhonů od rybízu nebo angreštu a ten výhon ohnete až pod úroveň půdy okolního povrchu a zasypete hlínou s kompostem a zatížíte. To můžete dělat víceméně v kterékoliv části roku, ale nejlepší je to na podzim nebo na jaře. Abyste podpořili růst toho kořenového systému, tak je dobré buď část té zanořené větvičky nebo toho výhonu naříznout, anebo tady odstranit ty boční větve. V tom místě napojení na tu hlavní větev je meristém, dělivé pletivo, které podporuje buď růst výhonu, anebo když to je v zemi, tak růst kořenového systému. A tím můžete podpořit kořenové vlášení a tvorbu kořenů. Tak odstraníme boční větvičky, abychom podpořili růst kořenů právě tady z těch míst, kde je řez. Musíte si to předem trochu vyměřit, aby vám to zasahovalo a šlo to vohnout relativně jednoduše. Takže tady takhle máme ten výhon. Tady se můžete připevnit buď takovouhle vidličkou, takovým kolíkem zatlouct, nebo zatížit kamenem. Já většinou používám jenom kámen, ale tadyhle můžeme použít i tohle. Když je ten výhon silný, tak má tendenci samozřejmě se vynořovat z té půdy a vystřelovat, takže my si to přichytíme tady hezky. Tak. A zasypeme směsí kompostu a zeminy. Ten kompost podpoří tvorbu těch kořenů ještě. A dodatečně si můžeme ještě zatížit kamenem. Tady ten kámen odeberu z místa, kde jsme podobný proces provedli přibližně před rokem. A můžeme se podívat, jak to vypadá po roce od té doby, co se zahříží ten výhon. Tak teď tady odstraním značkovací tady kladce, to můžeme dát sem, abychom nezapomněli, že tady máme zahřížený výhon a nešlápli si na něj, až budeme sklízet úrodu. Tohle je totiž velice bujná a plodná odrůda červeného rybízu, jmenuje se rovada a dělá až 20 cm dlouhé takové hrozny plné krásných velkých červených bobulí, takových sladkých s lehce kyselým nádechem. A tady se podíváme, jak se vytvořil systém kořenů u zahříženého výhonu.
musíme tady opatrně, protože ten kořenový systém rybízu jde spíš po povrchu, tak abychom zbytečně nepřerušili příliš mnoho kořenů. Tak teď si vezmu na pomoc ještě rýč tady. Tak, teď se můžeme podívat, jaké to vytvořilo kořeny. Tady vidíte, že právě přesně z těch míst nařízlých se vytvořily takhle krásné kořeny. Normálně bych to neobnažoval, ale normálně takhle zasadil, ale jenom chci, abyste viděli, jak to vypadá. Jo, a máte z toho sazeničku, kterou můžete rovnou zasadit. Tady bych to pak ještě zastřihnul, tady se to ustřihne, nebo tady se to oddělí od té původní mateřské rostliny. A máte novou rostlinku. Hřížení můžete dělat nejenom u keříčkové formy rybízu, ale i u stromkové podoby rybízu nebo angreštu. Pouze si musíte připravit nějaký vyvýšený podklad a květináč se substrátem, do kterého ty jednotlivé výhonky a větvičky zanoříte. Tady jsme provedli podobné řížení asi před 3/4 rokem, tak se můžeme podívat, jestli se vytvořily kořeny. Tady na povrchu už je vidět kořenové vlášení, takže ten kořenový systém tam bude vytvořen. Už můžeme odstřihnout. Výhonky mateřské rostliny. Tohle je pro nás opravdu vzácný rybíz, protože už mu bude minimálně 20 let. Životnost takovýchhle stromkových rybízů nebo angreštů bývá kolem 8 až 12 let maximálně a tenhle už bude mít kolem 20 let. Takže ty přírůstky nemá nějak veliké, takže se z toho i špatně odebírají i případné řízky, protože ty řízky by měly být aspoň 20 cm dlouhé a mnohem silnější. Takže vidíte, že ty přírůstky jsou tady opravdu malé a tenké, protože ten stromkovitý rybíz už je starý. Tak jsme využili tu metodu hřížení. To můžete udělat buď takto do toho květináče, a nebo taky se to dá udělat tak, že obalíte jednu větvičku, uděláte takzvané vzdušné hřížení a tu větvičku obalíte, uděláte si takový obal z igelitu a ten naplníte substrátem nebo rašelinou a ta větvička vám v něm zakoření. Teď jsme se s naším vzácným červeným rybízem, který plodí již na konci května, na přelomu května a června, přesunuli na místo, kde si vysadíme identického potomka. Tady vidíte, že už je opravdu ten kořenový systém velice bohatý za ten necelý rok. To kořenové vlášení už zaplnilo celý květináč. Tady na dně byla ještě drenáž ze starého květináče rozbitého. Trošičku ten bal ještě narušíme. Novou rostlinu získanou z řížení můžete při výsadbě zanořit hlouběji, nějakých 65 cm. Jednak se rozšíří ten kořenový systém, což tady ani tak nepotřebujeme, ale vyrostou z těch
z těch pupenů, které budou při povrchu půdy, i další nové výhony, které vám zvětší keř. Teď už bývá novou sazenici jenom zasypat hlínou, ideálně ve směsi s kompostem, aby jsme podpořili růst kořenů ještě. Jak jsem říkal, sazenice může být klidně utopená. Takhle si můžete vytvářet nové rostlinky do nekonečna. Já už mám tady většinu keřů na zahradě namnoženou právě z hřížení anebo z řízků. Jediný problém, který pak budete řešit, je, že to nebudete mít kam dávat za chvíli. Podobně jako u stromku můžeme udělat takovou zálivkovou jámu, aby se voda držela u sazenice. No a na povrch ještě pak ideální dát vrstvu kompostu jako mulč a postupně se z ní pak i celá sazenice vyživuje, jak se ten kompost nebo ty živiny z toho kompostu přesouvají níže ke kořenovému systému. Abychom podpořili růst nových výhonů, tak můžeme ještě na jaře zakrátit ty výhonky třeba na polovinu a pak vyrazí více výhonů. Ještě jednou jsme se vrátili k našemu bujnému rybízu rovada. Takovou obdobou hřížení je ještě jeden způsob podobný, kterému se říká nakopčení nebo kopčení, který spočívá v tom, že na podzim seřežete tadyhle ty starší výhony, necháte jenom ty mladší. A ty taky můžete zakrátit třeba na polovinu. A navrstvíte 20-25 cm kompostu nebo hlíny, zeminy kolem celého toho keře, kolem všech těch výhonů. A postupně do následujícího podzimu ještě budete přisypávat, tím jak budou ty výhony růst, tak budete přisypávat vždycky tak 5-10 cm půdy. A ty výhony si budou postupně tady pouštět kořínky, takže pak budete moct vždycky jednotlivý ten výhon odstřihnout i s tím kořenovým systémem a budete mít další sazenici. Tomu se říká kopčení, jo? Že vlastně nakopčíte takový kopec kolem celé té rostliny, zasypete ji prostě do takovéhle výšky půdou a postupně přisypáváte v průběhu roku a vznikne vám celá řada nových rostlin. To je kopčení. Takže jsme měli hřížení, kopčení. Ještě takový úplně prapůvodní způsob množení keřovitých nebo křovitých bobulovin je dělení. To se dělá tak, že vykopnete celý ten keřík a rozdělíte ho na několik částí, buď ostrým líčem nebo nůžkami, případně pilkou. Ale musíte opravdu hodně radikálně zkrátit potom i ty výhony, nebo vyřezat, nechat jich třeba jenom třetinu a zkrátit je, protože ten kořenový systém je hodně narušený. Ale to je taky takový hodně jednoduchý způsob, když chcete mít třeba z jedné rostliny alespoň dvě, tři nebo čtyři velice rychle. Tady máme další stromkovitý rybíz, také červený.
už starší, už mu bude něco přes 10 let. Tady uvidíte, že už je ten kmínek poměrně narušený v tom místě roubu. Přesto pořád dělá krásné výhony. Tady to všechno vlastně narostlo za letošní rok, to jsou letorosty. A tady si ukážeme způsob množení, kterému se říká řízkování. Nejdříve musíte někdy v průběhu mezi srpnem a únorem odebrat řízek, protože bychom stejně tady tu vnitřní část odstraňovali, tak si odebereme řízek tady z té vnitřní části. Tady máme řízek. Tady vidíte, že je na konci takhle trochu zkroucený. To znamená, že byl napaden v létě mšicemi. Vždycky, když to takhle klikatí, tak to je od mšic. Takže tu vrcholovou část od těch mšic můžeme odstranit. Přibližně asi centimetr nad tím vrcholovým pupenem. Takto. A tady tu spodní část můžeme zakrátit těsně pod tím spodním pupenem, takhle šikmo. A máme připravený řízek. Ty řízky dělejte přibližně tak 20-25 cm na 4-5 oček. Dá se to pak ještě klidně zkrátit nahoře nebo dole. Takže tady máme takovou rezervu. No a když stihnete ty řízky odebrat ještě do konce října, tak je můžete rovnou i zapíchnout do půdy, třeba vedle té rostliny. Akorát si předtím udělejte nějakou železnou tyčkou díru, aby se vám ten řízek nezlomil nebo neporušil. Když odeberete ten řízek takhle pozdě, třeba v listopadu, na konci listopadu, jako my teď, tak si ho založíte na zimu do písku, vlhkého písku. A vysadíte ho až na jaře, někdy v březnu, až se oteplí. Všechny rouby si nezapomeňte řádně označit nějakou vysačkou a názvem dané odrůdy, protože jinak by se vám to za chvíli popletlo a je škoda, abyste nevěděli vlastně, co si sázíte. Na jaře potom. V prosinci, nejpozději na začátku ledna, si odeberte potřebné řízky ze všech bobulovin, hlavně třeba angrešty, ty raší velice brzy v únoru, a peckoviny. Kolem Vánoc si odeberte rouby, pokud chcete roubovat peckoviny, máte meruňky, broskvoně, švestky, tak si odeberte i rouby z peckovin. Jádroviny, jako jsou jabloně nebo hrušně, můžete odebírat rouby klidně ještě v únoru, někdy i v březnu. Ty se dají roubovat i ze stromu na strom. Co se týče uložení té nádoby s vlhkým pískem a s těmi rouby, tak ideální je, pokud máte nějaký sklípek, kde se drží stabilní teplota, lehce nad nulou, třeba 4-5 stupňů nad nulou. Pokud sklípek nemáte, tak si to dejte do nějaké chladné místnosti, udržujte vlhký ten substrát, ten písek, po celou dobu to uskladnění. A pokud nemáte ani žádnou místnost nebo garáž, tak můžete si vykopat třeba metrovou jámu, udělat si takový krecht, do té jámy položíte ten kyblík a zakryjete nějakým poklopem a ještě tam dáte třeba ze zhora nějakou izolaci a máte takový miniaturní provizorní sklípek. Dneska se s vámi rozloučím od sazeničky černého rybízu, která vznikla také hřížením, jako mnoho dalších sazenic v naší plodné zahradě. A přeji vám hodně úspěchů při vlastním množení drobného ovoce, ať už budete to ovoce množit, nebo ty keříky množit hřížením, kopčením, řízkováním, nebo jakýmkoliv jiným způsobem. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like a nezapomeňte kliknout na odebírat, abyste nepřišli o další zajímavé tipy z plodné zahrady a mějte se krásně.